Ne, nejsem tu. Říkala, že je do Čech. Já nechci to pracovat, to mi je jedno. Ona je unavená určitě a chtěla to. Nechce třetí personu vzít na práci. Dove stai in treno? Co na práci, tak musí na práci jako my, já že pracuji 6 dní. Tady mám volná, to nejsem a je to. Hezky. Veronko, že je to hezky. Je. A že nemusíš doma. Hallo. Hallo. Grüß dich. Und was ist denn Samsung, no, to Galaxy. Že mě ukradli moji dvojku. Tak jsem si koupila trojku. Tak jsem si koupila trojku. Trojku. A čtyřku nemá? Wow. Co to bylo pro určitě? Was? A Kaffee. Dann? Eventuell. Mal schauen. Hast du Fotos während des Videos gemacht oder? Ich habe ist Video. anders? Ah, okay. Sie macht. Aber das ist schwierig.